Ty se nejebej. Ano, představujeme vám naší novou speciální modrou rakev. Je i pojízdná s kolečkama. Dá se zabrzdit, aby vám pan nezvěstný už neodjel. Můžete si ho zaparkovat i do obyváku. Jmenuje se to Čičimany. A tady vidíte vašeho mrtvého, jak si aj může číst vaše noviny. Je to postrované, tím je to novina, takže máte jistotu, že se mu nic nestane. Můžete ho bezpečně zavřít. Čičimany Bank! Můžete s pánem odjet a i nakoupit. Vidíte? Je to plastové, takže se vám to nerozbije někde. Extrémní chrániče. Můžete si koupit Nesquik. Zdarma dostanete k tomu. Pro pana mrtvého. Tak. Čičimany Bank. Pořídíte jen za 15 000 korun, za 100 000 korun a za 80 000 korun. Čičimany Bank. Můžete mít i s nálepkou tuning. Pan nezvěstný si můžete mu koupit myšičku. Můžete mít vevnitř s růžovým papáním. Můžete koupit i nábytek. Můžete si všechno přečíst, co tam má. Ale pozor, někdy to obživuje. Čičimany Bank! Náš znak. Toto se dá lehce hejbat. Tak. Toto je pro králíky, abyste věděli. Čičimany Bank dokonce i obsluhuje pro čínské děti. Oni mají rádi tvrdou postel. To se nekoukejte. Čičimany Bank už ukončuje tuto reklamu. Tak pořiďte si tento. Vidíte? A už obživuje. Tak dědečka založíte, zavřete, přisunete nějaké zdi, aby se nemohlo toto. Jo.